Správná volba střední školy, včetně oboru vzdělání, je důležité životní rozhodnutí. Předurčuje další možnosti vzdělávání i následné uplatnění absolventů v praxi a samotném životě. Proto jsme pro vás připravili krátké video, ve kterém se vás pokusíme seznámit s naší školou, vyučovanými obory vzdělání a doufáme, že vám tím pomůžeme správně se rozhodnout. Naše škola byla založena v roce 1980. Je situována v příjemném prostředí obklopeném zelení. Naleznete ji nedaleko města Příbram, v dosahu MHD. Jezdí k nám autobusové linky 1, 3 a 8. Výuka je realizována v uzavřeném areálu, který tvoří komplex několika vzájemně propojených budov. Uvnitř pak probíhá teoretické i praktické vyučování. Žákům nabízíme v případě zájmu a potřeby také možnost celodenního stravování ve školní jídelně a samozřejmě ubytování ve 2 budovách domova mládeže. Žáci mají možnost ubytovat se ve 2 nebo 3 lůžkových moderně vybavených pokojích. Každý pokoj má připojení k internetu. Pro vyučování i volný čas využíváme sportovní halu, posilovnu a víceúčelové hřiště s umělým povrchem. V prostorách domova mládeže pak hernu, klubovnu vybavenou výpočetní technikou, hudební zkušebnu a nebo studovnu. Máme více než 30leté zkušenosti s výukou jak 3letých učebních, tak i 4letých maturitních technických oborů. Jsme moderní škola s dlouholetou tradicí. Představení oborů vzdělání. Autoobory. Pokud se zajímáte o automobilovou techniku, můžete si u nás vybrat mezi 3letým oborem vzdělání automechanik nebo 4letým maturitním oborem vzdělání autotronik. Není třeba se ničeho obávat. Praktické vyučování začínáme s opakováním učiva, které znáte ze základní školy, doplněným o nové praktické poznatky. To vše za pomoci moderního technického vybavení a názorných učebních pomůcek. V nižších ročnících učíme převážně formou cvičných montáží motorů, převodovek a dalších částí automobilů. Ve vyšších ročnících se pak výuka soustřeďuje na diagnostiku závad, servis a opravy motorových vozidel, včetně praxe ve smluvních regionálních autoservisech. Autotronici mají navíc rozšířenou výuku v oblasti elektroniky. Absolventi tohoto oboru najdou uplatnění například v profesi servisní technik. Ve všech jmenovaných oborech jsou součástí výuky také řízení motorových vozidel. Žáci tak zdarma v rámci výuky získávají řidičské oprávnění pro osobní i nákladní auta, tedy skupinu B a C. Instalatér. Studiem 3letého oboru vzdělání instalatér získají absolventi odborné znalosti a dovednosti při montážích a opravách kanalizačních rozvodů, rozvodů vody, odpadů a samozřejmě plynu i topení. Žáci v rámci studia absolvují kurz svařování plastů i oceli a pájení i lisování mědi. Získávají tak zcela zdarma svářecí průkaz, který je opravňuje k příslušným odborným činnostem a výkonu profese svářeč.
rozhodně všechno. Naši instalatéři se umí orientovat ve výkresové části projektové dokumentace staveb a současně samostatně sestavit rozpočet. Díky letité spolupráci s celou řadou odborných firem se několikrát v roce zúčastňují předváděcích akcí a exkurzí, kde získávají nejnovější informace o současných moderních technologiích ve své profesi. Žáci oboru vzdělání instalatér jsou za úspěšné studium měsíčně a pololetně odměňováni formou stipendií, které podporuje a financuje Středočeský kraj. Elektroobory. Nesmíme zapomenout na oblast elektro, kde naše škola nabízí výběr mezi 3letým oborem vzdělání elektrikář nebo 4letým maturitním oborem vzdělání průmyslová elektronika a zabezpečovací systémy. Naši elektrikáři se učí montáž zásuvkových a světelných obvodů s použitím různých ovládacích prvků vypínačů, přepínačů, pohybových čidel a univerzálního relé. Nejprve cvičně v připravených boxech a sádrokartonových stěnách, ve vyšších ročnících také mimo areál školy, kde pracují na rekonstrukcích, i nových elektrických instalacích v bytech a rodinných domcích. Protože elektronická zařízení pronikají téměř do všech odvětví průmyslu, zvyšuje se v současné době poptávka po kvalifikovaných a prakticky prověřených technických odbornících. Právě takové připravujeme v rámci 4letého studia. Naši žáci postupně získávají odborné znalosti o elektronických součástkách, které zapojují do celku a jejich funkčnost si následně ověřují v praxi. K tomu využívají specializované programy v učebně výpočetní techniky. Naše škola je jedna z mála, která do výuky zařazuje specializaci, kterou je výuka zabezpečovací techniky. Učíme navrhovat, instalovat, programovat, zajišťovat servis a údržbu systémů z oblasti technických prostředků k ochraně osob a majetku. Velmi často se jedná o náročnou techniku, jakou jsou například kamerové systémy. Důkazem toho jsou naši absolventi, kteří nalezli uplatnění například v řadách policie, vězeňské služby, v armádě, bezpečnostních agenturách nebo jako technici na pultech centralizované ochrany a samozřejmě v montážních i servisních firmách. V rámci studia organizujeme samozřejmě školení a přezkoušení z vyhlášky číslo 50/1978 sbírky, která opravňuje pracovat na elektrických zařízeních. Žáci oboru vzdělání elektrikář jsou za úspěšné studium měsíčně a pololetně odměňováni formou stipendií, které podporuje a financuje Středočeský kraj. Žáci 4letého maturitního oboru průmyslová elektronika a zabezpečovací systémy mohou být za úspěšné studium odměňováni stipendiem, které poskytuje společnost Mubea Žebrák. Zámečník. Poslední dobou sílí v podnikatelském sektoru poptávka po strojařské profesi, která na trhu práce citelně chybí. Zvolíte-li tedy 3letý obor vzdělání zámečník, máte reálnou záruku, že po absolvování studia snadno a rychle naleznete pracovní uplatnění v rámci své profese. V průběhu studia se u nás naučíte zhotovovat, montovat a opravovat různé strojírenské součásti, pracovat na různých typech obráběcích strojů, včetně moderních, číslicově řízených. Navíc také používat programy CAD pro kreslení technických výkresů a programování CNC strojů. Žáci oboru vzdělání zámečník jsou za úspěšné studium měsíčně a pololetně odměňováni formou stipendií, které podporuje a financuje Středočeský kraj. Dalším finančním bonusem může být stipendium, které poskytuje úspěšným žákům společnost Mubea Žebrák. Požární technika, ochrana a prevence.
Naše škola jako první v České republice zahájila střední vzdělávání v oblasti požární ochrany. Obor prošel za dobu více než 20 let mnoha proměnami a nakonec se transformoval do své současné podoby s názvem Požární technika, ochrana a prevence. Splňuje tak vysoké nároky dnešní doby v požární oblasti. V rámci studia úzce spolupracujeme s obdobně zaměřenou školou v Chomutově, kde naši žáci absolvují odborné kurzy. 2B, útočné 1C, směr, vchod pro zaměstnance před 1. Mezi klíčové odborné předměty patří například zdolávání mimořádných událostí, ochrana obyvatelstva, krizové řízení, zdravotnická příprava, požární prevence, speciální chemie, zjišťování příčin požáru, technický výcvik, technologie oprav požární techniky a mnohé další. Rozdělovači první útočný proud vodu vpřed! Při výuce některých odborných předmětů spolupracujeme i s hasičským záchranným sborem v Příbrami. Žáky zde vzdělávají opravdu fundovaní lektoři z řad příslušníků. Územní odbor stanice hasičského záchranného sboru Příbram poskytuje výukové prostory i vlastní techniku. Kombinace teoretické přípravy ve škole s praxí s hasičským záchranným sborem je pro naše žáky velkým přínosem. Základy automobilové techniky se žáci naučí v moderně vybavených školních dílnách. Nedílnou součástí výuky je řízení motorových vozidel. Žáci tak zdarma v rámci výuky získávají řidičské oprávnění pro osobní i nákladní auta, tedy skupinu B a C. Nová forma studia také značně zvýšila možnosti uplatnění našich absolventů na trhu práce. Úspěšným absolventům se nabízí hned několik profesních možností. Po vykonání řidičské praxe a dovršení příslušného věku mohou být okamžitě zařazeni do funkce strojník požární ochrany. Další možností je založení vlastní živnosti v profesi technik požární ochrany nebo mohou nastoupit jako zaměstnanci v oboru PO a bezpečnosti práce ve většině výrobních podniků či firem. Zůstaň v klidu, zkontroluji vědomí. Bezpečnostní služby. Maturitní obor vzdělání bezpečnostní služby je určen pro všechny, kteří mají zájem pracovat jako příslušníci Policie České republiky, celní správy ČR, vězeňské služby ČR, strážníci obecní policie, pracovníci bezpečnostní agentury, nebo by se chtěli uplatnit v povoláních, v nichž je pracovní činnost vázána na znalost a správnou aplikaci právních předpisů České republiky ve věcech veřejného pořádku a vnitřní bezpečnosti. Mezi stěžejní odborné předměty patří zejména výuka práva, kriminalistika a prevence, bezpečnostní složky, pedagogika a psychologie nebo bezpečnostní systémy. Během výuky žáci běžně řeší modelové situace. Jedná se o vytvoření umělé situace, která je typická pro běžný výkon policejních činností a v níž jsou reprodukovány tytéž vztahy, jako je tomu ve skutečné policejní práci. Úkolem žáků je uplatnit načerpané teoretické znalosti a praktické dovednosti z odborných vzdělávacích předmětů k efektivnímu vyřešení dané situace. Žáci provádějí nácvik služebních zákroků a používají donucovacích prostředků, včetně zbraní. Dobrý den, Policie České republiky, jste nám oznamoval, že se tady něco děje? Já, protože už se to dá vydržet, vlastně manžel chodí do hospody, to alkoholik a vždycky se vrátí večer, tak je křik, slyšet nábytek, jak vítám podezření, že manželku bije, protože vlastně ji potkávám ráno s podletěma a obličej. Můžeme vidět váš občanský průkaz? Už delší dobu, ano, už se to nedá vlastně vydržet, je to většinou večer, když se manžel vrátí úplně z hospody. Jo, takže manžel. Dobře, děkuju.
den, Policie České republiky. My jsme dostali oznámení, že z toho výbuchu vychází nějaký křik a volání pomoc. Je vám něco? Jo, manžel mě mlátí, chodí do hospody, je požralej. Jo, aha. A můžu poprosit váš občanský průkaz? Kde se váš manžel momentálně nachází? Manžel je v hospodě. Ale dovnitř. Bego! Pomalu. Koukej na druhou. Na druhý bok, dělej! Hej se! Na zem! Součástí výuky je i týdenní kvalifikační kurz střelecké přípravy. Naši žáci se také účastní týdenního soustředění zaměřeného na prevenci kriminality a rozšíření odborných znalostí a rovněž absolvují dvoutýdenní praxi na odborných pracovištích. V rámci zachování vysokého standardu kvalitní výuky a přípravy navázala naše škola spolupráci s odbornými pracovišti, jako je Muzeum Policie ČR, Vězeňská služba ČR, Věznice Příbram, Policie ČR, Územní odbor Příbram, Služba pořádkové a dopravní policie a kriminalistická technika, Útvar pro ochranu ústavních činitelů ochranné služby Policie ČR a Pyrotechnická služba České republiky. Další aktivity. Ve spolupráci se Sdružením hasičů Čech, Moravy a Slezska založila naše škola klub požárního sportu. Klub má široké spektrum aktivit různého zaměření, což umožňuje každému zájemci vybrat si přesně to, co se mu líbí. Nejdéle trvající aktivitou je soutěž TFA Mladého hasiče, kterou naše škola pravidelně vyhlašuje, organizuje a také realizuje ve svých prostorách. Soutěž je určena pro mladé hasiče, členy SHČMS, studenty všech středních škol, dále pro studenty vysoké školy se zaměřením na požární ochranu a příslušníky Hasičského záchranného sboru České republiky. Další, neméně důležitou pravidelnou aktivitou je cyklus přednášek žáků oboru požární technika, ochrana a prevence s názvem Požární prevence pro ZŠ aneb hasičské jiskření. Projekt je primárně zaměřen na cílovou skupinu, kterou jsou žáci základních škol ve věku od 6 do 15 let. Ukazuje se, že děti lépe reagují na lektory ve věku vrstevníků nebo kamarádů než na dospělé. Připravujeme děti, aby věděli, co mají dělat v případě různých situací. Přenášíme je například do situace, kde se stávají svědky dopravní nehody. V rámci inscenačních her a modelových situací je učíme, jak mají reagovat. Tak zní slova mladých lektorů. Dále probíráme chování osob za mimořádných situací, kam patří evakuace obyvatelstva, balení evakuačního zavazadla a mnohé další. V podobném duchu máme také připravené přednášky na téma prevence kriminality. Žáci základních škol se dozví důležité informace o technice zabezpečovacích systémů, používaných k ochraně majetku i osob. V praktické ukázce si sami mohou vyzkoušet technické možnosti a způsoby použití kamerových systémů. Asi nejmladší aktivitou jsou pak pravidelné tréninky mladých hasičů, které slouží jednak jako fyzická příprava na jejich budoucí náročná povolání, ale také pro udržení prestižních ocenění v dalších ročnících akademického mistrovství v České republice v požárním sportu.
day is long and the night is yours alone. When you're sure you've had enough of this life, hang on. Felicie, toto je superkár a nejlepší fára jsou Felicie. Vyrábí se i diesely, když potkáš fízly, mají Felicie. To je sedan či kombi, obě jsou bomby, ty Felicie. Felicie, Felicie. Silný elektrický proud, střídavý, zkrátka elektrický proud. Správný zásah v tu pravou chvíli má, když přízrak temný svým rejdům šanci dá. Tahle prýma dvojka slídilů, ta řeší problém. Fuj, tady je smrad, uklidte si to tady. Je 30 pod nulou a táta naštvanej, to nevadí. Můžu mít 100 průšvihů a bejt jen nešťastnej, to nevadí. Jen když jsem teď šťastnej, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou